první věc je obrovský překvapení. My nejsme známi pro urbanistické projekty, čili my jsme věděli, že jestli vůbec v té soutěži vůbec s náma někdo bude mluvit, nebo jestli se dostaneme z prvního kola do druhého kola, takže musíme vyprodukovat něco, co opravdu čemu věříme a o čem si myslíme, že to řeší jakési problémy současného bydlení v této lokalitě a za podmínek, které nám byly dány. Tak já jsem moc rád, že dneska jsme mohli po dvou letech práce představit výsledky této soutěže. A jsem moc rád, že vlastně do té soutěže se přihlásilo 98 ateliérů z 30 zemí světa, což svědčí o tom, o zájem a vlastně atraktivitu Prahy mezi světovými veličinami architektury, jako je Sou Fujimoto, jako je Richard Mayer, jako je Ian Ritchie. Pro mě je to úžasná škola podívat se, kolik je tu různých přístupů a víceméně si ověřovat, co udělal třeba někdo lepší, co udělal někdo horší. Rozhodně to pro nás byla úžasná výzva a jsme si vědomi, tatínek by řekl, šílená zodpovědnost. Jsme si jako opravdu vědomi zodpovědnosti, kterou tento projekt na nás uvaluje. Ta stavba nepřesahuje 100 metrů, což je i taková hranice, kterou stanoví pro budoucí pražskou výstavbu připravený metropolitní plán, takže tady ta hranice je dodržena. Člověk musí tu debatu někde začít a musí někde začít prostě si vysvětlovat různé situace a různé důvody, proč ta výstava vypadá tak, jak vypadá. No, takže já jsem dneska jenom vysvětlovala, proč jsme udělali to tak nebo jinak, takže já ještě žádnou reakci nemám, ale ty všichni, co za mnou přišli dnes ráno, tak to bylo pozitivní. Nebude hezčí stavba v Praze než od paní Jiřičný. Pokud developer dodrží to, co paní Jiřičná navrhne a nezačne mezi tím dělat svoje změny, tak ten projekt bude úžasný. Jako výstava je úžasná, paní Jiřičná je fantastická žena, která mě jako člověka z lidu prostě obejmula, políbila a řekla, že je ráda, že jsme spokojení s tím, co ona pro Prahu dělá. Líbí se mi, protože dobře využívá tu plochu. Je sociálně jakoby pojatej v tom smyslu, že zapojuje do toho funkce nejenom bydlení, ale nevím, co bylo přesně v zadání, ale že tam zapojuje ten běžný život, že to bude lokalita, ve které se dá jako normálně běžně žít, že teda není moc násilný. A tak se mi líbí, jo. Jsem rád, že jsem se vůbec mohl zúčastnit téhleté výstavky a že měla takovou publicitu, že se o ní veřejnost dozvěděla. Já mám k tomu místu, na kterém se bude stavět, docela osobní vztah, protože jsem tam byl v roce 80, když se tam uváděl do provozu komplex zařízení kdysi Českého Telekomu. O to víc mě zajímalo, co tam na tom místě bude, a musím říct, že jsem byl strašně potěšen, že vítězný návrh je od české autorky, české architektky, která má za sebou samozřejmě spoustu jiných velkých staveb. Já si myslím, že paní architektka Eva Jiřičná určitě vyhrála oprávněně, protože takovou novou a moderní architekturu, ještě k tomu elegantní, Praha potřebuje, zvlášť Žižkov, který teďkom není úplně v nějakém reprezentativním stavu podle mě. A mohlo by to nalákat určitě odborníky a zase pozvednout Prahu někam výš. Chci být přílišný optimista, ale po těch dnešních prezentacích, jak pro média, tak i úřadům, tak i dneska tady vlastně odborné veřejnosti, a to mám velmi dobrou zpětnou reakci. Ale samozřejmě ta věc bude diskutovaná a bude mít své hlasité odpůrce, takže je potřeba prezentovat, vysvětlovat, diskutovat. A pak skutečně bude záležet na politicích a na úřadech, zda tato unikátní stavba dostane šanci vzniknout, nebo zda skončí pohřbená, jako se stalo v případě například Kaplického Chobotnice. Snažíme se být ekologicky tak progresivní, jak jenom nám to technologie a cena dovolí. A snažíme se přinést všecko, od čeho jsme si vědomi, té současné výstavbě a člověku, který tam bude bydlet, bude prospívat, tak jsme se všecko snažili do toho našeho projektu zabudovat.